Já jsem Doro, já tě vítám u dalšího videa. V dnešním videu jsem si řekl, že se připojím do mobilního týmu, ale trochu je u pranku, protože oni si do téhle chvíle, do téhle doby, co vydávám tohle video, si myslej, že jsem hrál na mobilu, ale ono to tak nebyla pravda. Já jsem hrál na kontroleru, takže vlastně na kontroleru už docela umím, takže jsem nebyl úplně špatný. Dokonce jsem nějakýho toho týpka z toho mobilního týmu porazil a pokud vás zajímá jejich reakce na to, jak já hraju na kontroleru a jak jsem dal poslednímu týpkovi noscope na mobilu, takže určitě tohle video dokoukejte do konce, budu rád, pokud šoupnete like, dáte odběr, pokud jste nový, a vy, co mě chcete podpořit, tak se dejte do shopu, do Support the Creator, kód DODOEU, DODOEU. Je jedno, jestli to napíšete malýma písmenama, velkýma písmenama, každopádně, i když to napíšete malýma písmenama, tak mě hodně velce podpoříte, takže díky a užijte se video. Flashback. Kdyby někoho zajímalo, jak jsem hrál, tak tady mám monitor a mám to tady takhle opřený od ten monitor a tady jsem takhle hrál na kontroleru, takže to bylo docela komický. Kdo jsem to nehatáčil. Kolik to musí být, abych se k vám mohl dostat? Je takový má, jako že by seš dobrý. Já mám ale to 30 pink mám. To je jako hodně, jo? Pro mě jo, když je to na 30. Kamu já mám na mobilu nejmíň 50. Na kolik jedeš na fás? To je high ground, kdo na mobilu jede. Já nevím. Nejsem rozehranej, by the way, takže máš šanci docela. Ty jedu si. Máme lepší hráče, než jsem já v týmu. Kolik máš vůbec FPS? 60. Jak dlouho už to hraješ na mobilu? Jakoby, no v 7 jsem to začal hrát a potom jsem začal hrát zase asi před koncem 8 a potom jsem to už moc nehrál a z chapter 1 jsem to začal zase docela dost hrát. Teda chapter 1 jsem to začal hrát. Docela. Nice, let's go. GG. Oh. Já to rád rádu, hodně, nevadí. Dobře. Já nám aim. Kupej to kolo vyhraješ, tak už seš v našem týmu. To fakt? Protože já už tě teď nemůžu porazit. Dodo, to děláš video? Jo. Můžu jít potom já s tebou? Jo, pojďte kluci, pojďte mě porazit. Hej, já nechcete pak vyhrát nějaký skvady, to bude easy, ne? Když budeme mít mobilní účty. Zahrál bych si. Bude to jednoduchý, když jsme mobilní účty všichni? Jo. Ty videa tady mi docela FPS dropujou, WTF. Mám taky? Mně taky docela. Kolik tady máte? 60. 20. 30. 18, 10. Kam chceš spadnout? Někam na safe, aby jsme vyhráli. Okay. Označte něco, já se přizpůsobím. Okay, tak. Tak jo, snad mě tam nezabijou henchmeni. Tak díky, že ses vybral zrovna nás. Jo, pohoda. WTF, mě se nenačítají textury. WTF. Čau Ríšo, tady to je botové Dodo, ten Karl. Dar, Ríšo. Čau. Hi. Dodo, ty hraješ jako fakt na mobile, nebo máš připojenou klávesnici? Ne, nemám připojenou klávesnici. Later. Vy slyšíte něco v pozadí? No, neslyším. To je brácha, hraje totiž teď na mém kompu už. Okay. Jakou hrajete tu shotgunu nejradši na mobilu? Asi čím. Tacku, jo, já taky. Vyhráváte často na mobilu, když hrajete? To by, co jo. Tak jo, tak doufám, že teď vyhrajem. Potkáváte hodně boty i ve hrách, když hrajete? Já vlastně, že hraju docela to arény nebo nějaký jiný mody, ne public and a kolik máš bodů v arénách? Na tady tomu určitě mám asi 2000. A když hraješ arény, tak hraješ taky jenom s mobilníma hráčima nebo se všema? No, to jsou úplně na platformy. A hrajete no, i ty? Tam byl jenom. Platform cash cupy. Jo. A tam se jak umístíte třeba? Platform cash cupy moc nehraju, já jsem je hrál zatím jen jednou a nekašnul jsem. Ale jinak takhle v Česku se placujeme, jako ty průměrný hráč, tak třeba 200 až 800. Jako v Česku na mobile se placuju většinou tak třeba top 10 co za takhle. Myslím, že jsem počítala jenom mobilní hráče. Je v Česku hodně těch mobilních hráčů? Jako docela jo. Teď mám tady buglí lítání, že slyším a nikdo tady neletí. Co tu týpce? No, my jste úplně někde jinde, já jsem si nechal vůbec co ne. Dobrá, jim asist, týpek jde jeden. No joke, by mě to na mobilu bavilo, kdybych neměl 15 FPS. WTF, proč mě tak málo? Kam a, třeba mě se vůbec nenačítají textury, já nemám vůbec načtený textury, ničeho, já prostě floutím ve vzduchu. 20 lidí jo, ještě. Okay. Dodo, chceš to do skupiny našeho týmu? Mně to je jedno. Ok, tak čekaj, já napíšu do... Týpek tady. Knock. Let's go. WTF, 3 kily.
Ty doufám, že nějak fixnu ty FPSka. No joke, mě to mega baví, ale ty FPSka mě mega štvou. Normálně já nabím ten mobil a i tak mi padají procenta. Já mám asi nějaký rozbitý mobil, nebo nevím. Hele, lama. Jako já mám skoro 2000 matr, takže já chillu. Ok, dva týpci proti nám poslední. Vidím jednoho, tamhle. Ok, takže proti nám je poslední, ok. To bylo hustý, jestli by se dal do videa třeba trickshot. Ty brdio, no. Já jsem dělal nový trickshotový kanál, kde bych trickshotoval na mobilu. Ne! Haló, slyšíte mě? Jo, slyším. Já jsem řekl, že bych se udělal nový kanál, kde bych trickshotoval na mobilu a mě se zapla Siri. WTF. Já nevím, proč se pořád myslíkuju na tyhle komandy. To možná bych ho zabil normálně, nevím proč, ale mám pocit, že se mi vybije mobil. Když jsem to zapínal, jsem měl 60%. Teď asi třeba před 5 minutami mi to skočilo, že mám pod 20, tak se bojím. Ale nabijím to, normálně nabíjení je pomalejší než plácání. Who's your daddy? You're not my dad! Ale vidím ho, vidím ho. Fakt? Taky vidím, taky. Necháte mi ho prosím zabít? Jo. Okay, já mu dám noscope na 0 metrů. Nope. Teď by mě zabil. Chceš nám to dodat? Ne, to je dobrý. To podle mě není tím, že to má špatný bloom. Podle mě to je ve mně. Oh, let's go! To je hlava. Kluci, díky moc za win. Jsem rád, že jsem mohl s váma, nebo díky vám, vyhrát na mobilu. Můj první win na mobilu. Děkuji moc všem, co jste tohle video dokoukali. Vyhráli jsme na mobilu, což je mega hustý. Můj první win na mobilu. Jako trochu jsem to cheatnul s něčím, ale nevadí. Budu rád, pokud dáte like, pokud mi dáte odběr, pokud se vám moje tvorba líbí. A tady můžete kouknout na ostatní videa. A mějte se zatím. Čus.